dnešním videu vám ukážu top 5 cviků na hrudník. Díky těmhle cvikům dosáhnete maximálního možného růstu. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Jako první cvik zase volím komplexní cvik a tím je uprsou bench press. U bench pressu se zapojí celý prsa, ale i triceps, ramena, záda a další stabilizační svaly. S technikou u bench pressu je to trošku složitější. Pokud si s bench pressem nevíte rady, podívejte se na tohle video. V tomhle videu vysvětluju techniku bench pressu dopodrobna. Takže pro mě je bench press vždycky základ tréninku, dávám ho hned jako první cvik, ale vždycky tomu tak být nemusí, že bench press by měl být první cvik. Hned vám řeknu proč. Druhý cvik jsou tlaky na lavičce. V základě jsou dvě možnosti, jak tlaky můžete jet. Buď na rovné lavičce, a nebo že je lavička šikmo nakloněná nahoru. Od toho se odvíjí, jaká část prsa bude pracovat víc. Začneme s lavičkou mírně nakloněnou nahoru. Budou práci přebírat víc vrchní prsa. Hodně lidí tenhle cvik dává jako první cvik, a to z důvodu, že vršky prsou jsou jejich slabina. Zase naopak, tlaky na rovné lavici jsou na celé prsa a v podstatě se u toho zapojí úplně ty samý svaly jako u bench pressu. Rozdíl je jenom v tom, že každá ruka má vlastní váhu a tím pádem je to vhodný, když máte disbalance hrudníku, tak jezdit tlaky místo benche. Další základní cvik jsou rozpašky. Zase rozpašky můžeme jezdit buď na rovné lavici nebo nakloněný. Když je pojedeme na nakloněný, bude to zase více na vršky prsou, když na rovný, bude to na celé prsa. Za mě tenhle cvik je naprostý základ, mám ho v každém tréninku a je to úplně superovej cvik na rozvoj prsou. Takže rozhodně mějte ho v tréninku. Jako předposlední cvik jsou protisměrné kladky, zachycené nahoře. Tenhle cvik dávám vždycky na konec tréninku na dopumpování. Jak se si mohli všimnout, tak stroje jezdím minimálně a fakt když už, tak jenom na konci tréninku. A zrovna tyhle protisměrné kladky jsou můj oblíbený stroj. Když jsou tyhle protisměrné kladky nahoře, je to víc zaměřený na spodky prsou. A za mě na konec tréninku je tenhle cvik úplně superovej. Jako poslední cvik mám zase protisměrné kladky, tentokrát uchycený ze spoda a v sedě. V sedě to dávám z důvodu, že se víc soustředím na tu kontrakci a na pohyb jenom prsama, ale určitě se to dá jezdit i ve stoje a zase jeden z nejlepších cviků na dopumpování a doničení prsních svalů. A co? Jaký je tvůj top cvik?